Ahoj, zdravím všichni nadšené hovaře a hovařky, vítejte opět na mém kanále Šumovská houbička. Dnes to bude speciál o jedné houbě, která se objevila v minulém houbaření. A byla to hoba, která vzbudila tak trošku poprast. Přišlo mi neuvěřitelné množství zpráv a reakcí na tuto hobu, a tak jsem se rozhodla, že ji věnuji celý jeden díl, hobový speciál, abych vám tuto hobu ještě více představila a vy jste tak mohli získat odpovědi na své otázky hromadně. Možná už tešíte, o jakou hobu půjde. Je to hoba kontroverzní, nejen svým vzhledem, ale také svým smradem, takže mnozí už tuší, že dnes to bude o hadovce smrduté. Hadovka smrdutá je opravdu kontroverzní houba. Jednak budí rozruch svým vzhledem. Nelze to připodobnit ničemu jinému, zkrátka a dobře tato houba v dospělosti vypadá jako stopořený mužský penis. Je to houba, která ovšem značně v dospělosti smrdí a svým pachem připomíná mršinu. Několik hadovek dokáže velice snadno zamořit celý les a i já jsem v minulosti ve své neznalosti si myslela, že často potkávám právě mršinu v lese. Jakmile jsem puch ucítila, tak jsem utíkala daleko. Ale když jsem našla svá první vajíčka, čertová vajíčka se jim také přezdívá, hadovky jsme do té, tak jsem se začala o tuto houbu více zajímat. A zjistila jsem, že jde v podstatě o léčivou delikatesu. Uh, takže jsem ji hodila na talíř a pátrala po informacích a opravdu jsem byla milé překvapena. Hadovka roste velmi hojně, dalo by se říct až plevelně, a to jak v listnatých, tak i v jehličnatých lesích, také ji najdete v zahradách, ale i parcích, takže opravdu je to hojná houba a není těžké ji najít. Co je dobré vědět? Pokud chcete sbírat hadovku smrdutou, musíte najít vždy vajíčka. Vyrostlá hadovka smrdutá už vám opravdu k ničemu nebude. Smrdí je v obležení hejna, moh a opravdu není jedla to, co vás zajímá, jsou ty vajíčka. Vajíčka většinou najdete v okolí už vyrostlé hadovky smruté, oni rostou v různých fázích, takže pokud zahrabošíte v zemi, určitě jedno, dvě vajíčka najdete a ty si vemte sebou domů. Pozor, úpravu vajíčka, hadovky nenechávejte na druhý den, protože se vám úplně snadno může stát, že vám hadovky vyrostou v lednici. Takže pokud chcete konzumovat, udělejte to, co nejdříve. Nebo dopadnete jako já, která si vzala vajíčka, hadovky a vyrostly mi už v košíku během houbaření. Takže je to opravdu rychlost. Někdy dokážou vyrůst velmi rychle a velmi překvapivě. Co se týká zpracování hadovky smrduté, tak máte v podstatě dvě možnosti. Vajíčka, která si donesete domů a máte to štěstí, že vám nevyroste z nich hadovka, vezměte, očistěte, přikrojte a nyní můžete buď vajíčka očistit od té vrstvy slizu. A ty potom následně nakrájí na tenké plátky, šup s nimi na pánev, klasická úprava, sůl, nějaký ten kmín, možná pepř. Máte možnost výběru i co se týká másla, sádla, nebo oleje. Je to opravdu o vašich chuťových preferencích, k tomu nějaká dobrá česneková topinka a voila, Gurmánský zážitek je na světě. Další možností, jak vajíčka nějakým způsobem zpracovat, je že ten sliz tam ponecháte. Opravdu to ničemu nevadí a i když to vypadá nechutně, tak není. Ve slizu se nachází v podstatě nejvíce těch léčivých látek, takže tím opravdu tělu jen prospějete. No a dalo by se říct, že ten sliz napomáhá tomu, že hadovka jde tak trochu lépe do krku. Je to šťavnatější záležitost a... Já jsem v podstatě takto hadovku vzala, nakrájila ji na plátky i se slizem, obalila jako řízek, usmažila. K tomu jsem doplnila další věci, jako je okurka, hořčice, topinka a zase to byla jedna velká mňamka. Hadovka opravdu nechutná jako houba, takže pokud houby nemáte rádi, ale toto vás láká, opravdu doporučuji. Chuťově je to řetkev nebo nějaká obalená kedlubna. Zkrátka, chutná to více zeleninově, než houbově. Otázkou zůstává, proč byste vlastně měli hadovku smrdutou jíst. Pokud vás neláká nový gurmánský zážitek, pak by to mohly být právě léčivé účinky, které tato houba nabízí. A to hlavně houbařům. Ale ani houbařky nemůžou, nemusí smutnit. Hadovka smrdutá je dlouho používaná houba. Dříve byla používaná v ledovém léčitelství a i moderní výzkumy dokazují, že je v této houbě obsaženo mnohé, co napomáhá při léčbě mužské prostaty. A navíc je to houba, která značně zvyšuje chuť na sex. Takže, pánové i dámy, spozorněte, pokud vás trápí nízké libido, tato houba by se měla na vašem talíři rozhodně objevit.